Oh, my fi gajde. Oh shit, man. Počkej, zkusíme nahrávat. Už to nahráváme. Zkusíme nám nahrávání. Feng Shui. Hello! Zdraví vás Sniper Vince a Ondřej. A dneska jsme tady jakože... jako vysoký šarže. Fuck je. Yeah. A aby jsme vás uvedli do situace. Jdeme hrát Condemned. Jdeme hrát Condemned a... To jste teda možná čekali, protože co jiného bychom mohli hrát spolu, že? Tak jako. A řekli jsme si, že se dneska vůbec nebudeme bát. A řekli jsme si, že se posilníme pětky. Ano, a vzali jsme si své přátelé. Pivo kozlové. Kozel. To už někdo z vás psal, že bychom někdy měli zkusit hrát opilý. Dneska, aspoň trošku. Dneska nejsme moc opilý, že? Dneska... No, dneska tak jako na pohodičku. Je to půl jedný a... Teď jsme přijeli z koncertu a začínáme a... Začínáme pít teda. Ale věřím tomu, že... No... V tomhle díle možná ne, ale v tom příštím to bude dost... Hustý vodí. To bude slušný díl. Tak král. A my se toho, co? Nebojíme. Přesně tak, přesně. Smlháři. A lžeme. Který mám to? Quickload. Fakt. Kámo, to je v tom sví, že už to ten barák zapracovaný. Ne, my dopíš, nevzdom, nech se už, ale... Počkej, to má... Není, není. Checkpoint, na checkpoint se vysadí, Quickload. Ale počkej. Rika, to ukladám pořád, každý okay, 5 sekund. Já ti věřím, věřím tu. Věř mi. Nevěřím. Jsi hář. You shouldn't believe everything you hear. To bylo v gotiku, že nejlepší hlášky. Jo, same old story, every time. Do píče, já se bojím. Já se to zapojím, už se bojím, kámo. Do píče! Proč to děláme, kámo? Proč to tak zaprceně na hlas, ty vole? Okay. Nechceš to stumit trošku? Ne, já se si bát, já se nechci bát, já se jdu na piči. Zas... Chápeš, já si na té místnosti budu spát potom. Ty tady nebudeš spát. Ne v téhle místnosti, co vidíte ty na obrazovce, ale... Ty kámo, ten pitón na odpadky vypadá velice pohodlně. Tak ne? Počkej, jsem nastal budíč. Ahoj, ještě, tak to je hustý, kámo. Takhle z ostra hned, vole. Pok, ty mi smrdí, dávám ty jistrem, ukopu vás. Ano, ty jsi si vyplácal. Já si jenom se s nemusím hládat, jsem zapomněl. Že to hrajeme tady. Tak. Už to umíš? Ne. Hele, přijím se, co... Zapomněl jsem, co děláme a co hledáme. Jo, už jim, co hledáme. Co hledáme? Jaký nápis? A počkej, kde po... Já chci menu. A. Find serial killer X and the torturer. Máš najít dva typky. Já vím. Aha. Task. There are four trails leading from, I'm pretty good in English, and entry foyer. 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 To je jako bon voyeur. No foyer. Foyer, jako... Foyer. Find their destination. A co to znamená? Nevím, hej dál. Počkej, myslím, že studeš angličtinu, že nevím. Máš najít ty čtyři šity, vole, už jsme našli tři, tak musíme najít ještě čtyři. A šestě tři, dobře. A je v tom dětském pokoji, nebo ve sklepě. Ne, ve sklepě jsme našli v dřezu. Tak jsme našli. Tak je v dětském pokoji. A tady jsme taky našli, takže v dětském pokoji. Takže, tak si můžeš jít klidně paličku. A určitě jsem, ano, světlo. A jít. Nahoru. Půjde. Asi. Víš, že to opravdu vůbec nevím, kde jsme. OK, to je se... Už nezasíme. Já tady nechci být tam, to je tak ošklivý. Já to zavřu, všechno zavřu. Kámo, to je takový shit fucker tohle, ty vole. A co, že jste tady? Není. Co jsi jste? Jste v dětském pokoji. A ještě jsme nenašli krovbar, a víš, že bude brokovnice určitě okolo. Top! Píč. Já úplně nesnáším ty hry, kdy Vince chodí jak zmatená včelka a všude kouká. Se strašným bojem. Ale se ani nebojím smrti. Protože vím, že u toho nemůžu umřít, ale... Jako to nemůžu. Ale asi jako... umřu, protože ty vole... To je super. Takže jsme to taky našli tím pádem. To jsme našli. A to jsme fotili? Ano. Počkejte. Co jsi? To v dětském pokoji nemám, já to radši uložím, jo? Kde je kurva dětský pokoj? Je to v tomhle patře? Ano. Ano, sure. Ano. Já nechci být malý, co to je dětský pokoj. To je dětský pokoj. A myslíte, co bude? Co kurva tohle? To je ošklivý. To nevím, ale to tady kam.
On to vytáhnul. Jo. Já jsem se zase koukal, že tady jsou mutanti okolo a zajistil prostor. Se nám vysklepěš. Je to tactical play, vole. Tak. Tady jsou obrázky. A jen si řeknu, tady to vede prostě nahoru. A nic jiného tady není, protože všechny ostatní vedly. Tohle ta čára vedla až k tomu napisu. Pamatuješ? Jo, vlastně. Takže to není v dětském pokoji. Tak kde to je? Protože tady jsou obrázky jenom. Někde jinde, že jo. Dokonce ani sem to nevede, že? Tady to tady co je, kámo. Jo no. Tam můžeš move object, vole. Tady co je, kámo, že jsme to našli. Tak ho dělej. Ty nás to zabije. Já se bojím, že umřu, kámo. Ne, vytáhni telefon, Negrině. Ty kundo. Já se to musím napít. Jestli budu hrát dlouho tepilo horový hry, tak prostě skočím jako Pekan Gage, ale alkohol si zase nevím. Jo, kdo? Peťan Games, vole. Znáš taky? Peťan Games. No hraje taky šlapý to, vlastně. A chlastá u toho vždycky tvrdý. Jo. A my chlastáme měkej. Měkej, tvrdý. Jako jsem s tom někdy. Počkej, co nám ta kunda řekla? Ty si ji poslouchal, protože já jsem teda vůbec... Pivo. Já jsem taky pil pivo, kámo. Tady něco se změnilo. Dark Path. Počkej. Počkej. To je hádanka, vole, vydrž. Já nevím, is beyond what you see yourself to be. Za zrcadlem. To je sklepě. Za tím zrcadlem. To se mi hodně chce. Vidíte to, jak jsem chytrej. Ty vole. Ale já jsem to říkal taky. Pivo. Teda. Fištron. Pivo. Jo, je to ve sklepě za zrcadlem, kámo. Viděl jsem film zrcadla? Můžeme z tohohle domů prosím odejít a co? Jsem možná rád, že jsem odejít. Ty jsi ho neviděl? Ne. Co když jsem to hrál, tak jsem dělal, pak jsem pokládáme film, kámo, se ti bude líbit. S tebou se na to koukat nebudu, vole. To se ti bude hodně líbit. To je přímo film pro Twitch, co rozsvěcí. Vím, jak dopadají lidi, co se s tebou koupí na film. Jak dopadají? Co ti myslíš? Nic. Počkej, to není fér. No že pak obsadíš do svých filmů. Ježiš, ty jsi hrozný. Tohle se vůbec netahy. Cože? Ach jo. Oh my god. Já myslím normální filmy. Já normální filmy. Já myslím, že já. Ty nevšli s tím. To jsi to vyřešil. Já jsem zasnul, aby nás... Že to dosvěj. Aby nás ne... Aha! Tady nic není. Jsi do sklepa. Proč to udělal? Jsem se lekl. Jsi do sklepa. Víš, co se bojím? Přestaň šlapat v těch šitech. Jsem nebyl já. Slyšíš to? Jsou pod tebou, že jo? Kde jsou nad tebou? Jsou lezoprcové! Co to lezoprcové a jsou pod tebou? Oh! No tady ve sklepě jsou přímo. No tady vidíš ho, ale zaprce. Zvrdej se! Já se trošku bojím. A zavřu, aby nemohli chodit za náma a kdyby šli tak, aby jsme slyšeli jejich vytírání. Jo, jsi fakt dobrý, ale tady bude kamo mrtí. Co mrtví? No my se tady naspavnovali dobrý. Proč jsem to udělal? Proč jsem to udělal? Jdu nahoru. Já nejdu dolů. Já si počkám, až jsem dobil teaser, protože jsem teaser tady. No ne, ty vole asi, ty vole. Běřík s... Co říká? A to jsme přišli. Já na to přišel. She's stupid, bitch. Což znamená, že jsem chytřejší než černoška. To není rasistické. To není rasistické, jen trošku. To je krásný, proč tady jsou šli mrtvé. Jo, my jsme je vyrobili. My jsme je vyrobili. Ten tady byl? Ano, všichni to byli, my jsme je vyrobili. Ty vole, ten sklep je tak krásný. Já to čuju. Ty jsi slyšel sebe. Ty jsi čurák. Oslí. Velkej čurák. Tady je místnost mezi sklepem. Tady je to mega kámo obří. Tady je mrdací plocha. Fuj. Tady nějaký ich uchy. Bylo tady magnetofon s pornem. Magnetoporno. Magnetovoporno? X-meny jsou do toho zatažené. To je jako Iron Maiden, jo. Spíš jako Twisted Sister. We are fucked, man.
Tak si to blízko. To ču. To jsme my, ne? I ten Tomáš, to jsme my, kámo. Jo, no. It looks like it's about me. Oh, oh shit. Oficiál believe Bone Cutter dead. Search called off for... Yeah, but why? Maybe. I'm so fucking hard. It seems more to it than that. I watch a movie. Vážně, to mám jít vyšetřit? Tak počkej se jebím. Oh my god, kde se mám jít kouknout, co to bylo za prdel? Kámo, to tam hodně vyšetřit, vole. A hodím na kopím prdel. Já ti řeknu, co se tam stalo, kámo. Tam se něco stalo, já to nechci vědět, tak. No to bude jasný, prostě množí mi vědeček. Už by tady, prosím. Kopat do kelinku. Tak to já už jsem chtěl dělat zvuk. Ale... Počkej. Mám kamarád. Já jsem takový sklasný tady. Even better! Big box fist. Já jsem bych ta kamera nestíhala, ty. Jsem takový. No, tudy. Tady bylo zaprcelé, bach. Zaprcelé jsou náš nejmenší problém. Podle těch zvuků jsem slyšel, že tam někdo vtrhl do mě do baráku. Jsi šel zaprcovat. Proč jsem všude lezoprcovat? Nebudu lezoprcovat, kam. Já ti říkám, že tady it's going fucking bigger. A už neukládám to hlavně v divných chvílích, jako je třeba, když umíráš v pasenku. To se mi stalo jenom jednou. To se mi stalo poprvé, holky to. Fakt. Venku někde vidíš se sebe. Vidíš to? Někde za oknem. Mobil. Ty vole, tady někdo rozbil okno. Oříznul jsem to. Ale jako asi nebudu pít pivo, ne? Já ti postříkám celý to. To ne, ne. Ti říkám, že tady nás někdo sejme do hlavy. Pojďme. Ven. Do píče! I can't take this anymore. My ears. My hands. Co to kecáš? Kámo, my tě nevidíme. Ten skurvený feťák. Venku někde je, vole, a venku taky. Jich tady víc. Ale jsme i jsem do nás. Do píče ten klavír, kurde. Ale ty píře v kde. Mám jít nahoru, vole, musím jít sakra, abys mohl rozlánit piano. Kámo, nic hudební nástroj, protože prostě nepřeleze. Protože to je videohra. Jo, video hra vlastně. A jak se nahoru? Kde? Jak se kde? Kde to jsem přišel, kámo? Homeless. Homeless? To jsou zahradníci! Zahradníci! Další zahradníci. Ty nemáš! Takhle v noci, ty vole. Já jsem šovl. Co je vole? Další zahradník, že? Mám rád zahradníky. Takže... To je někde zahradník. To je hrvá zahradník. To je s ním prdel. Ne, spojíš, že se trefím. Tak se trefím. Tak kámo, my tady všechny zbušíme na hromádku v zahradníku. Víš, že teď ukládám dobře. Co jsi z toho? Co jsi to dobrý, kámo. Pickock Christ. Oh yeah. Mimochodem, viděli jste krátký film Stalker? No to se kouknete, to je totiž. Kámo, film jen Stalker, podívejte se na to. Oh yeah. Můj první krátký. No píče se! Ty kundo! Já jsem vystrašit tak malá čupka! Já jsem vystrašit tak velká čuba. Já jsem pořád kus čuby. Do hlavy!
Umři. Kamu těch tady je dost, jo. Myslím, že někdo se kdo vypadnout. A kde ji najdem, kurva? O, někde. Tady se kdo není. Já mám pocit, že jsme ji sebrali. A hodili jsme někam, kde ji ty kouže najdem. Já mám pocit, že někdo musí říct. Rozmlátili, ona je nahoře ta sekera, kámo, se to úplně posrali. To jsme rozbili ty dveře, ne? Jsme pěkný homodělové. No co teď s tím, jako ale. No jo, tady další zahradník, kdo to chápe. Píče! A jsi ho posral. Nepověděj, co ty jsi slek, a já ne, všichni jsi z toho. Tak to ti gratuluju. Thanks, Obama. Vidíš, do píče. První. Zamrdaná hra, vole. Jaká my jsi to hrali, když jsem pod parou trošku. Plastej za mě, nemůžu. Co je Feng Shui tady? Takové funkce vůčení. Fortuny! Viděl jsi to profil uložení? Viděl, viď? Bylo hodně prostě. Tak viděl jsi to fakt dost dobře. Tak nejde to bude. Proč to zavřeli? Proč to zavřeli, kámo? On přijel před náma. Oh my god. Masakeru! Masakeru, ne, to je robota. Zabiju až někoho, kdo budu mít. Co to otevře? Tak to otevře úplně. Další homoděvé. Kaučík je. Co tady homoušíte vy homouší? Proč tě chceš koupat? Já nevím! Přišel mi takový dobrý nápad. Kam jdeš ty zmrde? Utejzuj ti řič! Ale moče pro kamuče. Co to je film? Jo. Videohry. Jak to myslíš videohry? Takže jsi dobrý trefovač. Tady zrovna prdě hledat. Tady zrovna. Konda drát! Kolik tady kurva je? Sekera! Jdem na piano, pojď rozbít piano. Asi piano, ší. Co, proč to sejmuješ? Já jsem pomalička lupil o píčově. Proč jsi to pomrdal? Jak jsi to dělal? Face the link, jo, musíš to zabralit se, to je ono. Do píče, já jsem selek! Já se dalek! To pěkně kesa. Jsem hrdina. Safe? Hele, můžu si prosím vrátit pro trubku, ona je rychlejší. Jo. Kam ta trubka bude boží, že jo? To jsme se bral tomu Kellerovi, že? To právě. No. Aha, tak jsem úplně powerful XXX triple jako jo, no. Jako jo, no, hodně jo. Nejrychlejší, nejsilnější, vole. Vydá si to nemůže sejmout. Ty jsou úplně... I feel undestructible. Další piano. Master Blaster. To já tam nechci, kámo. Tam budu já další uložit. To budou malý samárky. Jak to budou ukázat? To bude sexy. Neboj se, to bude sexy. Tak to tam chci. Za 7 dní. Samárka, víš? Za 7 dní. Kočátka. A s tímhle já hraju hry, jo. A teď si zastavím, aby jsme šli. A bylo to. To rozsvít to okamžitě, ty vole. Koukni se na to. Okamžitě to rozsvít. Koukni na tu grafiku, to je paráda. Prosím. Hned teď to rozsvít. BOF! Jde ti ve skřínce. Oh shit. It's fucking bad. Dobře, jsi to rozsvít. To já jsem tě trošku vyděsil. Ne. Mně. Fuck. Tady něco bude. Jako jo, no. Je to zamčený. Co je po to vanu, co tam mrtvo? Asi ne. To je z hranolky. To píče! To je týpek z pohrabáčku, ne? Můžeš se napít? Co dělá, vole? Skláchá sudoku! Seppuku! Co se? I bring this under to my family. I have to commit sudoku. Teď se stane, vole, a zabije. Jsem je horší do prdela něčím. Nejde to. A nelíbí se mi, proč jsem na to položil. Podle mě to jako so kecá. Leže a my ho nemůžeme zabít, protože to je videohra. Skripty a velký okna. To je pěkně krásný. To je hodně moc krásný. Myslíš si, že myslím? Vím. Co je to? Je to fakt shit. To je UFO. Ne, to je baterka. Ah, škoda, myslím si, že vidíme UFO. Tak to investigní. Já nechci investigovat, myslím. Tak já teda investigní. Transformer ready. Oh.
se ti povedlo, ještě jednou. Tak jsem ho dobře naskenoval, co? Jo. Turbo speciální, mega laserovej, psycho, plynovej fakt. Naskenování prstů. Christ, it looks like serial killer X got to him, painted him up, tortured him, drove him to suicide, just like Anderson did to his victims. Tak už ty. Takže serial killer zabíjí. Šoku? A nechává je druhý spáchat. Aha. Listen, sorry, talk to Rosa. We're this close to getting the guy. I don't know what poor innocent schmuck you're chasing, but stop it now. Come into the bureau, give yourself up, and we'll talk. There are things we need to discuss. I can't do it, Farrell. Then play it your way, but we'll find you. Count on it. Looks like you're on your own, Thomas. Hmm. Co to znamená? Už je to raný bylo. Carl? To je Clerix? Carl! Come on, Mr. Torturer. Don't you want to know what it feels like? We're not even half done. To se dá jako Clerix, jo? Není, takový šulén. Jak to je ten, co zabral na začátku toho Clerixa? Můžeš jít trývat? Jako možná to není, ale... To grafika, tyhle vrstí. Kámo, tak to je hustý, kámo. I was put on this earth. On se přelízaný. Jít ten doma zde dělal hustý věci, kámo. Fuj. Your fate a ty spíš do sebe. Hej, cože, my jsme docela drsták. Jsi se tam přesadl úplně jinak, ale budeš. Ty jdu jenom v té televizi. Oh, Carl. You've given up. Wait for it. It's a shame. Wait for it. Now perhaps you know it. You put others through. Tak to drsný. Although it makes you even more pathetic that you weren't brave enough to kill yourself. Prvně se. Now I'll have to do the job and make it look right. So sad. Touch. Now. Ah! You shouldn't have come here. A dej s ním batoho! Jsem ten vrtonec. Kde je ten šulí? Máš tak ty klerán! Jo! A už nemůžu běžet, kámo! Stamina? Tam došla jako, no. Co je? Jo, mama zvík, nigga. Je to prostě. Do psí kundy, kde je? Ten debil se ztratil, vole. No do píče, takový kurvo. Lezdej, vole, soundtrack, vole. Ty smrde. Píču! A! Ještě! Do píče! Já nemůžu, mě to je paka. Kde je ten kundoprec? Do píče, já se ho tak... Do kundic! Dobrá, vidí. Dej z ního! Já nemůžu. Pažbou ne. Já nemůžu, kde nefunguje taser, chápeš to? Proč máš pažbou? Když došli na boje, vole. Jo. Bohužel. Aaaa, pohrabáš, smrti. Kávo, tak ty jaký drsný, vole. Kde jsi to viděl, tyhle středil týpka se nukal brkovincí, vole, a on nic. On je super killer. X. Try this, bitch. To píp! Píp! Co je kurva? Kde se byl lopatou? Dik to je kdo úplně jiný, vole. Dik to je... Ale kdo to je? To je ten týpek, co nás tam dovez, vole. No, ne. No je, že? No, ne. No, je to on, že? Grafika. Můžeš pustit do dvou, vole? Právě, že moc. Je to někdy jiný, než tak toho jsme nahájeli. Já to jsem poznal, tolik jsem poznal. To byl ten týpek, co nás pořád stalkoval. To je jeho synovec! You are not yourself, you are not in your right mind. Let me help you, I know of what I speak to, I do. Tak to ti vyšlo, dědo. Aha. Hlavně, že jsi nás lopatoval, ty vole. To je retard, success hit 0% retard continuous. Vůbec jsem se nebál, že? Já jsem hlavně nepochopil, co se právě jako stalo. Já nevím, jsem se asi drsnýho, řekl. Ty vole, nečum na mě. Welcome to consciousness, my friend. Čus.
though you won't enjoy it long. We were good in the beginning, but you turned out to be kind of a failure, didn't you? You still don't get it? I've been using you, Ethan Thomas. Oh, whatever. I watched you and followed you and used you to find the serial killers you so desperately sought and then kill them. I must admit, I was a bit dramatic. Killed them the same way they'd kill their own victims. A bit of fun, you know. I got good at it. Shame it ruined you at the Bureau. But some things are unavoidable. Of course, since you're no longer going to be any help, there's no reason to go on this way. Oh, shit. How would you prefer to die? I didn't like the torturer's methods much. Too risky. Perhaps a slit across the throat, like the roadside carver. Short and sweet. Or maybe the bone cutter. He dissected the body, removed the internal organs, and labeled them for the police to find. Oh, yes, he was one of mine too. Ty vole, co to je, kámo? But I got there first. Vidíš to? No, vidím to. If you lost a finger. Au, to se tam prstí. Ty vole, vážně? Outlast zase dokola. Quickly! Must find and destroy it. It has caused all this madness. Co? Go, kill it now. Co máme zabít? Běž ho zabít! Ale co máme zabít, vole? To! Já nevidím. Co to bylo máš? To bylo tady světla dost, no to chceš hořit, dámo. Vem to, to je pochodej. Jasně. Oh yeah. Co teď? No běž, dál asi. Oh jo, ale pochodej, že? Tak to je docela hustý. To si dělá docela hustý, jasně. Co dělá to hlavě do držky? No, je to vložku. Vždycky si kdo vás chtěl jít na tom asi, oh yeah, bla bla bla. This is my shiny metal ass. Já to rozumím, ale ne? Aha. Ale to dám on třeba jednou zpět. Tak tady nemůžete sám věc. Tak to si pomohl. No, říkají na nějaký shit, jim prostě nic významný. Jo, prostě, aby jsme se víc báli, to je všechno. DO PŘÍ KONDY! Tak jsem se dalen. CO KECÁŠ? Co to? Já jsem se posral. Co to je tamhle, co je vole? Tlouštík! To já nechci. Tak kamo tlouštík, debil. Já nechci tlouštíka, vole. Tlouštíci jsou vodolí a vyznáš Outlas. Běž za nima? Já za ním. Bych tam byl, musím projít do hradu, ale jste. DO PŘÍ KONDY! To je ty vole, ten potápěč. Máš teď se? No. Ty vole. Něco ví great? Ale my taky. Co tam vydrží, je pkrete? Outlast. Ty zmrde! To zůst. Kámo, ten nám ubral půlku života, ty vole. Jo, no, budu celé prostě. To jsem možná nemusel úplně. Chci letat vždycky. Tady asi ne, tady vlastně. Já jdu domů, vole. Co se nepustím dělat? Co to už? To je tam další nejde. To je další dlouštní, kámo. Kámo, tady to volství. To je fakt nechutný. Možná tady máme. To se zase říct. Ty vole, lezo prc. No, to už jsem nevadí. A tady máme jít. Co jsou dva konce, můžu zabít nebo prostě utíct. Ty vole, jsem se nechal namlátit o šunu. Au! Ty sprcanci! Už jsem to chtěl uložit. Dobře, že jsi to neudělal. Já jsem možná rád to. Barbie. Ty vole, tady to je nějaký hardcore, ne? Tak to bylo asi poslední level, že? Už ty se zpátky byly lékaři, že chci být. Myslím, že ne. Co vše? Spíš ne. Vylez. Dales. Co
Cože, ty jsi dobrý, kámo! What the fuck? Chcípněte! Můžu to uložit? Jo, uložte. Jsi s vámi životem máme prco prc. Au! Zmrt! Takový šojl. Oh shit. Máme, když nás jednou praští, tak jsme mrtví, chápeš to? To je hardcore. Dokrát. Dark Souls. Dokrát? Takhle karate kid, ty vole. To bylo vysát naši lesoprec. Aha, tak to jsem tam musel na něj ukládat. Vykopl do koulí a pak... Jo, za to, že jsi ho zase posunul, víc. Ale tentokrát jsem ti řekl ze svalení mě samotného. Jo, ulož mi to tady, to je skvělý, když to ulož, protože jsem se bál, že umřem. To píč. Aaaa, jsou tam na noha! Vykryl kláru nohou, kterou by slavil. Hej! Do kondy. Au! To z toho jdeme bylo. This guy. Na straně. To se začal jak píče. Au, lomeňák, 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 vnutil lomeňák. Oh yeah! Bitch! Bitch! Tva! Jsme skoro mrtví, dělám. So. Oh shit, a, máme konec dílu. Tak se ulož, uložte to a sereme. Save game. Tak. Dámstvo, mrtstvo a panstvo. Dneska už to serem. Dneska to serem. No, vlastně ve skutečnosti jdem pokračovat, ale... Živu. No, a, jo, jdem pokračovat a rozdělím to na dvě části. Ale, sakra. Přijde se velký shit v lesích. Mutovaný retardo. Prcové a lezové. A vy to máte dobrý, vy to uvidíte až za 3 dny, ale my to musíme podstoupit. Alkohol na to. Alkohol na to. Bír. Bír. Oh. Mm. Takže to jsme zjistili? Ano. Zjistili jsme, že Ondřej měl pravdu se zrcadlem. A zjistili jsme, že já jsem měl pravdu se seriálem Killerem X. Je to zabiják všech. Ale mně se pořád nezdá. Že by tenhle ten šulínek, pošklý, opocený, smradlavý, byl jako Serial Killer X prostě největší baus, co tam prostě všichni vraždí, jo. To se mi nezdá jako úplně uvěřitelný. Viděl jsi třeba Dextra? Tak v Dextrovi nikdy ten šulín, co vypadal, že je prostě ten hlavní, tak jako nebyl, že jo. Vždycky byl ten někdo zatím, byl ten mozek. Takže to byl nějaký smrt, retardovaný, který se za něj vydává, protože chce být fame, ale opravdu není. Tak by to by nemohlo být to. Není fame, ale lame. Či, nebo prostě takže on je zmanipulovaný někým. A ten ho tam vyslal, jenom aby my jsme si mysleli, že je vyřešeno, a přitom není vyřešeno, že jo? Podle mě na konci vestu dole objevíme obrovskýho hořícího duhovýho jednorožce a ten to všechno... Jo, jednorožce, já jsem si to splet s čurákem. To je podobný, můj čurák, který... Mně se to tak stává. Like this. So, dejte like, odběr a mějte se krásně. Čau! No to bylo pohodě. Se nemůžu stát na druhou obrazovku tím. Když Alstař víš, už to bylo. A, nebylo. Trefe. Takže, čest. Ty bude celý.